Dnes se podíváme, jaký mají elektrický náboj zelektrovaná tělesa. Co k tomu potřebujeme? Potřebujeme bavlněný kapesník, případně toaletní papír nebo papírový ubrousek, papírový kapesník a nejlépe pak nebo běžně dostupnou teflonovou folii. Používá se k pečení. Pak samozřejmě brčka. Ke zjištění velikosti a druhu elektrického náboje potřebujeme nějaké měřidlo. V našem případě použijeme ze sady Neurolog čidlo Charge. Nejdříve se přesvědčíme, jestli opačně zelektrovaná brčka, která se přitahují, jestli mají skutečně opačný elektrický náboj. Jako první zelektrujeme brčko bavlněným kapesníkem. Druhé brčko teflonovou folií. Měli by mít opačné elektrické náboje a tím pádem se přitahovat. Tak, zdá se, že se přitahují. Výborně. Dám si kousek od sebe. Takže brčko zelektrovaná. Zelektrované bavlněným kapesníkem. Brčko teflonovou folií. Připojíme měřidlo a zjistíme, jaký má elektrický náboj. Má záporný. Jaký elektrický náboj bude mít teflonovou folií? Kladný elektrický náboj. Takže jestliže tělesa zelektrujeme rozdílným materiálem, v našem případě teflonovou folií a bavlněným kapesníkem, musí to být opravdu materiály, které nabíjí tělesa opačným elektrickým nábojem. Protože když použijete bavlněný kapesník a papírový brousek, budete mít stejné náboje. Tak, stále se jemně se stále přitahují. Nyní se podíváme na to, jestli brčka nabitá zelektrovaná bavlněným kapesníkem, jestli budou mít svůj elektrický náboj a jestli se budou uzovat. Brčka se rozhodně odpuzují. Jak to bude s elektrickým nábojem? A druhé brčko. Stále se odpuzují. Takže skutečně tělesa elektricky nabitá zhodným nábojem, tedy se stejným znaménkem, se odpuzují